Ahoj lidi, než se vrhneme na nový díl, rád bych poděkoval partnerovi těchto sérií XTB.cz.sk. XTB je online investiční platforma, kde můžete nakupovat akcie a ETF a to zcela zdarma do hodnoty až 100 000 euro měsíčně. Aplikace XTB je intuitivní a dokáže se v ní vyznat i úplný začátečník. Společnost XTB má českou a slovenskou zákaznickou podporu a její pobočky naleznete přímo v Praze a v Bratislavě. XTB je pod dohledem České a Slovenské národní banky. XTB nabízí mimo jiné také širokou škálu vzdělání, analytického obsahu a sledovat je můžete na YouTube nebo na Instagramu pod xtb.cz.sk. Odkaz na XTB najdete v popisku a teď už se pojďte vrhnout na nové video. Konečně dneska zase trošku oklepu kimono a nacházíme se u Lukáše Krpálka, Krpálek Academy, Hlubětně v Praze, kde má teďka trénink těch nejmenších. A ačkoliv jsou nejmenší, tak už jsou docela drsný, si myslím. Takže až skončí trénink Lukáš, tak si dáme spolu něco, dáme pokec a doufám, že mi Lukáš přede nějaké dobré zkušenosti, rady a trošku se potaháme, abych taky něco mohl využít ve svém zápase. A koukejte na něco šikovný. Ahoj. Děkuji za přivítání tady, že jsme se mohli podívat vlastně do nové haly. Můžeš vlastně něco málo říct o tom, kde se nacházíme a vůbec o tom projektu tady? Tak teď se vlastně nacházíme v nově vybudované aréně, sportovní aréně Rokitka, která zahájila svoji činnost, je tomu tak půl rok zpátky. Zároveň jsme tady spustili vlastně od září moji turistickou akademii, Krpálek Academy, kde začínají nebo startují první tréninky malých dětí a stejně tak do toho tady se začne dělat centrální srazy, reprezentace judistický. Takže to je tak v krátkosti vlastně o tom areálu. Tadyhle na druhé straně se hraje basketbal, je tady se posilovna, dodělávají se další věci ještě venku. Je to ve fázi furt ještě budování, ale už to začíná mít nějakou hezkou podobu. Super, a ty sám tady taky trénuješ? I kondici? Se sám tady netrénuju, já vlastně docházím ke svým kondičnímu trenérovi. Většinu tréninku mi probíhá na sportovní hale na Folimanka. Na Folimance. Nicméně ty centrální tréninkové srazy tady probíhají každý úterý jsem pravidelně tady. A občas se chodím i zacvičit v rámci volného času. Koukal jsem, že jsi měl vlastně teďka děti předtím, než jsme přijeli. A ty tady svoje děti máš? Trénuješ teď svoje děti judo? Mám tady svoje děti, že byly teď po nemoci, tak jsme od tréninku uvolnili. Jinak taky docházejí nějaký tréninky a říkám, je to věc, která mě baví s těma dětma předávat ty zkušenosti dál, i když s těma malejma to je spíš takový hraní, než nějaký předávání zkušeností, ale já jsem rád, že se vůbec povedlo tohleto tady otevřít a nějakým způsobem ty děti motivovat tomu, aby sportovat. Jo, to je určitě super. Děti, kolik tady celkově takový děti na trénink, tak chtěla jít vůbec do haly? Tak na ty centrální tréninkové srazy chodí v rozmezí 80 až 150 judistů. Těch malých je řádově něco kolem 35. A pomalinku se to nabaluje, pomalinku ty děcka přicházejí a nepořádáme tady jenom tyhle ty tréninky, ale i nějaký sportovní judistický víkendy a různé akce, kempy a tyhle ty věci. Takže to potom samozřejmě těch dětí je víc. Jo, super. Dobrý, než se pustíme do nějakého tréninku, ještě se zeptám, ty teďka sám jako osobní míříš kam, na co trénuješ už? Směrem k olympiádě 2024 v Paříži, která bude, tak to je můj taková moje další motivace. Doufáme, že ještě do třetice bych No tak bylo by to hezky, byl bych jeden z mála judistů, kterým by se takhle povedlo, ale říkám, udělal pro to maximum a budu se snažit.
paráda. Já bych chtěl takhle judo, už jsem maličký základy, dělal jsem vlastně jiu-jitsu, judo jednou a chtěl bych ukázat spíš něco, co by se dalo třeba využít v MMA, když bych chtěl protivníka jako složit na zem, tak nějaký tahy, takže úplně nemusíme znovat jeden prostě klasický základy judo, spíš co tak napadá, kdyby se dalo využít třeba do jiných bojových sportů. Určitě, co my myslíme, judo je vlastně sport, kde vlastně ti judisti jsou dobří na blízko, takže pokud člověk má nějakou dobrou obranu, co se týče boxu a dostane se k tomu soupeři na blízko na tělo, tak tam dokážeme ukázat nějaké věci a připravit prostě pro to, aby člověk byl schopný nějakým smysluplným třeba chvatem položit toho soupeře na zem a pokračovat prostě v boji na zem. To je moje jediná taktika, protože mám 1,69 m, nějaký končetiny a pravděpodobně můj první zápas se soupeř bude asi mohla uvičit. Jo, no to je. Tak něco vymyslíme, zkusíme. Doufám, že mi Lukáš poradí, protože je to moje jediná šance. Jdeme do toho. OK, a pak si dáme nějaký krátký workoutík, třeba mi ukážeš nějakou přípravu, co jdete kondiční. V tom malém gymu, abychom se tam podívali. Okay. Vy jedete hodně, co se vlastně jezdí v judu, takhle klíny se jezdí, hodně masy klíny, jako na přitahy. To jako hodně měníme, samozřejmě záleží, jaký zrovna přípravě člověk je, jestli má nějakou silovku, jestli má před závodama a podobně. Teď, co mám za tréninky, tak jsou už spíš do rychlosti. Tohle bude vysílaný až později, ne? Jo, myslím si, že tak za měsíc. Tak tady můžu zmínit, že teď dělám comeback do váhové kategorie do 100 kg. Takže jsem mi změnil poslední měsíc celý ten trénink a je to opravdu víc do rychlosti. Takže můžeme něco vymyslet. A kolik musí schodit? Ale v prosinci jsem měl 116, teď už mám nějakých 108. Takže jsem na půlce a teď už to nehořel, ale jo, to zamakáme, bo je to sem. Jasný, jdeme na to. Děkuju. Super. Přesuneme se. Že už nejde rozvázat pak. Pecké. Může být. Tak. Už jakoby na blízko. Tak uděláme vás, tak tadyhle si to jako potáhneš. Všimni si, jak já tě obejmu. A takhle si tě jakoby... Já už je řešku. Super. To úplně čudu nemůžou. Vždycky je důležitý prostě hned pokračovat. Jo. Jo, nechápat, prostě přijdeš. Jasně. Tam ty kleču. Pokračuješ. Občas, když se chodím jakoby s klukama tahat nebo právě jako tohle, tak dělám takový jako rychlý výpady. Že prostě nečekaně chlápíš, ale to už potřebuješ mít, to už potřebuješ takový jako, jdeš prostě, bráníš se, šlupší a rychle. Ujat krát, máš tomu tady lepšenu, tak krásný prostě na ní útočit. Jo, jdeš do toho. Hop, těch věcí je spoustu, no prostě, hop. Jo, jako tam se dá vymyslet jako hrozně moc věcí. Jo, tak prostě, akorát prostě furt si hlídat tohle, aby si někde na něčeho nenaběh. A prostě jdeš na blízko, převezmeš a jedeš. Ty můžeš klidně za nohy, jo, to je jedno. Ale tam to, co jsem tě učil, tak bylo zvenku. A podmeteš, hop. Takže vždycky je to zvenku ty nohy. Nebo ne, vždycky ne. Jo, tam to je chod o 100 gary, co tě učím. Jo, tohle jo. To. Jo, že jdu zvenku, jsou to gary. Jo, prostě, ale je tam důležitý ta práce, jo, ten skok, ho prostě zaseknul. Všimli si, jo, já jdu, hop. Jo, hop. Ne, zvenku.
Pojď. Ty dávej bacha. Jsi tam hrozně otvíráš v tom, že ty jdeš na mě, pojď na mě. A otvíráš se jako na to, že já bych tě tam prostě do něčeho otočil, ale samozřejmě ne každý má ty reflexy. Další věc, která možná by pro tebe byla jednodušší, jste u klece, tak se ho prostě chytneš a prostě klasicky se ho přehodíš. Když mě tak, super. Ty jak seš menší, tak pro tebe tohle to možná bude nejlepší. Jo, a prostě teďkom čapneš, chytneš mi ruku, chytneš mi tadyhle kolem, jak mě držíš a otáčíš, jako uděláš. Touhle nohou držíš. Takhle, tak. Pode mě pod těžiště a přehazuješ mě tam, jo. Ale obě dvě nohy, počkej. Když si jak já tam jdu, tak jdu a nohy jdou mezi tvoje. A teďkom já jdu pod těžiště a zvedám tě a házím. Tak, teď to bylo ono. A pak si takhle zvedu. Jo? Ruce jsou sice důležitý, ale mnohem víc kolikrát je důležitý to být pod tebou. Já když jsem pod tebou, tak to klidně udělám bez rukou. Jo. No, tam je zase prostě důležitý hlídat mu prostě ruku, aby tě někde jako hop. Super. To je prostě o tom si najít něco v tom. Nemá asi cenu moc věcí, tak jsou určitě pro mě dvě, tři věci. Jasně. A spíš drillovat furt dokola ty dvě, tři věci. Co je třeba ještě dobrý jako na boxery nebo jakoby tohleto, tak prostě odbírat to. Jo, prostě no, protože oni se tam hopsají, ale prostě přes ty nohy. Tam kam mi jak mi podbíráš tu nohu, tak do té strany mi musíš tlačit. Jo. Tak tuhle, jo. Učil ho padat? Ale jako musím říct, že ty pády, jakože ti jdou fakt jako super, že? Tak já padám celý život na hubu. Ne, jakože... Protože já kolikrát, když si vezmu nějakého člověka, který nikdy jako nedělal žádný bojový sport, tak ty ho neumí padat. Jo, že se bojí. Vždycky padat. Je prostě důležitý prvně ty lidi naučit padat. Jo, no jasně, aby se nezranil. A u tebe je prostě vidět, že padám celý jako díl, do toho padáš jako hezky. Ty mi prostě když se jako po rukách chodíš, tak jako padáš. Jo, super. Takže padám na hodu, jo. Ještě! Nebojí padat. Měli jsme krásný chvaty, ty nám to dá zakázali. Ty nám teda zakázali, už nesmíme chytat za nohy. To asi vyrátí nějak hezky, ne? Vyslušit, ne? No, oni chtěli juda vlastně oddělit, protože oni hodně zápasníci chytají jakoby za nohy, jo. Že jdou prostě, chytají za nohy. A oni to chtěli jako víc rozlišit to judo od toho zápasu. Aha. Dělají za obě ruce. Našlo se spoustu zase jiných věcí, které prostě se nedělali a teď se dělali. To je prostě takovýhle jednoduchý, kdy zase prostě je důležitá práce ramen. Tadyhle si chytneš jakoby tu ruku a rameno tlačí. No a tady už běž. Rameno zatlačí tak a jdeš sem. No. Takže lehce pod lokem nebo na lokem. Jdeš tím ramenem a tlačíš. Všimni si, jak je tam celou dobu ten tlak. No, super. Chce do side control. Super. A pojď, makej. Dva. Pojď, hop. Tři. A jdeme. Čtyři. Hop. A pět. Dáme ještě dva. Hop. Jasně, super. Ty vole. Ty pary jsou těžší. Jo, je to vidět, že je v dietě. Dobrý.
Tak, ty jsi říkal, že teď trénuješ rychlost, trošku se snažíš schodit, takže bychom mohli dát něco, nějaký trénink, kdyby jsi tady vymyslel, co jako momentálně třeba dáváš. Ale zkusme něco vymyslet, já se přiznám, že tady v té posilovně jsem ještě úplně tolik necvičil, takže zkusíme něco vymyslet, prostě vezme nějaké cvičení, takhle. Tady třeba myslím kruháče, nebo? Vždycky víceméně kruháče. Kruháče. Ok, takže za tvar stanoviště. No, super, můžeme. Yes. No. Co se týče, jsem se chtěl zeptat třeba mobility, jak moc řešíte v judu, taky hodně jako protahuješ. Ale, řeší se to, mělo by se to řešit a dělat. Ale já jsem byl vždycky člověk, který to úplně moc nedělal. A teď teprve poslední léta zjišťuju, že prostě jsem to měl dělat. A poslední 3-4 roky se snažím tomu věnovat fast, protože opravdu to tělo prostě tam potom trpí a prostě když to člověk dělá, tak rozhodně si prodlužuje tu sportovní kariéru. Jo, to poznám, taky řešit tu hne hrozně. Takže poslední rok jenom byly to hodiny třeba. Tak jo, jdem na to, myslíme jak bomby. Zdravíčko. Každý svojí velikost. Děkuji za trénink. Super. Trošku jsme se spotili na závěr, ještě mrkneme na trénink, dám si chvilku s váma, s chlapama. Jsou tam i ženský? Skvělý, jsou tam i ženský, tak já bych se ptal spíš nějakou ženu. Tak, můžeme. Takže trénink vlastně do spěláku a Lukášovi popřejeme asi nejlepší, všechno nejlepší, ať se daří. A je to 23. Super. Yes, a ještě na závěr já testu dělovky, takže musíš napálit pěstí do břicha. Fakt jo? Jirka Procházko to taky udělal, tak přežil se. Ale ne, no, ne. Jsem dal někdy pěstí. Judista? Tam můžu, tady jo. Ne, já se bojím, že budu víš. No, no, tak. Jako velkou. Tak mě zabiješ. Jo, ale tak. Velkou, no. Velkou. Yes, trénuju. No. Jo, to je. Šetřil mě hodně. Ne, radši to nechám, když jsem teď viděl nějaký videa ty fotky. Ale tak díky, měj se něco taky, pro diváky taky. Na závěr. Hele, to jo, nevím. Díky. Díky. A mějte se hezky. Krásný. Čau. Zdar. Čau.
We'll be right back.